Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milé váhy, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. A já už se tady zamíchám karty a podíváme se jednou kartou na to, čeho máte dosáhnout v měsíci únoru. Kyanid, pojďme si to přečíst. Jste zmateni, zdá se vám, že se už v ničem nevyznáte a že život ztrácí řád. Harmonizujte své čakry, snažte se dosáhnout rovnováhy. Zharmonizujete-li jádro své bytosti, potom budete schopni napojit se na vyšší moudrost a v každodenním životě se spolehnout na intuici. Spojení s kyanitem má anděl harmonie. A říká, mé čakry jsou vyvážené a dokonale uspořádané, žiju harmonicky, energie mnou proudí volně a snadno. Jsem korytem
řeky božské moudrosti, vládnu pronikavou intuicí. Dokážu se propojit se zdrojem všeho bytí a vším, co jest. To je docela silné prohlášení. Jsem korytem řeky božské moudrosti, vládnu pronikavou intuicí, dokážu se propojit se zdrojem všeho bytí a vším, co jest. A to je něco, čeho tady máte dosáhnout. My se podíváme ještě automatickou kresbou, co vás od toho odděluje. Je tady slabý vliv minulého života, prostupné podvědomí, nic, co by se muselo nutně zkoumat. Je tam konec konců i zákaz vhledu, protože by to nepřineslo účinný vhled, ale jenom alibistický. Pak tady je cosi o nějakém údělu, což je věcí osudu. Ne věcí jako vaší volby. Je to ten osud neměnný, který vy změnit nemůžete. Takže i jeho vliv tady v tom hraje roli. A že tak, jak karta říká, zdá se vám, že už se v ničem nevyznáte a že život ztrácí řád. A co když to je v pořádku? A co když to tak má být? Co když nemáte mít ve věcech řád? Co když se nemáte vyznat, co když vaše ego má úplně kapitulovat před tou božskou moudrostí. Rozumíme si? Takže to, co mi tady chodí, je kapitulace ega. U vás, váhy, pro ten nadcházející měsíc. A to je proces zřejmě, do kterého se dostanete, kterým projdete. A teď je otázka, co k tomu chtějí ještě karty říct. Vlastně by mohli naznačit jakousi cestu k tomu výsledku, k tomu, jak napomoct tomuto procesu, ale uvidíme. Tam mi chodí. Tak. A máme tady kartu vnitřní reflexe, kartu poustevníka, který si svítí na cestu, ale mě tam chodí, že vy svítíte někomu na cestu. Vy můžete dát někomu radu a skrz to, že vy pomáháte druhým a dáváte druhým a radíte druhým, můžete slyšet, co sami můžete změnit. A to, že má skloněnou hlavu, může představovat, že se kloní vyšším silám. Lampa v jeho světle mi teď připomíná betlémskou hvězdu. Spojit se jako s hvězdou plnící přání. Dá, tady máme rytíře mečů, který je neklidný, který je chytrý až vychytralý. Máme tady informace o blížencích, o váhách, tedy o vás, a o vodnářích. Tady někdo z nich vám může pomoct. A stejně tak mi chodí, abyste se podívali na výklady pro tato znamení ostatní. Jo, pro vodnáře i pro blížence, že tam taky něco máte ještě zpracovat. Že to bude mít souvislost. Já se teď jenom v rychlosti podívám. U vodnáře to byla, jak je důležité mít radu nad zlato. Tam je to o uvíznutí. A pak, co jsme to tam měli? Blíženci. Nechat někoho osudu. Ne sebe, někoho. Takže podvolení se jako
podvolení se, že už není, co bych vlastně mohl udělat. Tady ten rytíř mečů ještě jako bojuje. Jo. Mě to tam připomíná trošičku takovou tu sebevražednou misi Tell Me Aloysi, jo, jak si letím autem z toho útesu. No a třetí tady máme poslední soud, nebo kartu soudu. A no. Tak kapitulace ega, to je docela jako dobrý symbol toto, protože ta trubka jako vlastně probouzí ty duše v těch rakvích, které jako vylézají ven, že jo. Takže vlastně vaše duše se chce dostat ven. Vaše duše se chce dostat ven na světlo. Chce následovat Boží hlas. To zvláštní po tom klidu, jak přichází jako ještě vzedmutí, jako kdyby ještě poslední vlna toho ega, než dojde k procesu završení toho poklonění se vyšším silám. Tady to může být i takové varování před nestřídmostí. No a chodí mi nestřídmost, no. No ale není to ono, přesně to není ono. Nezřízeností taky ne. Je to taková energie, když se utrhnete ze řetězu. Před extrémy, spíš takhle. Že jakoby mírnost by měla být cílem. To je jako když skutečně to ego jako kdyby vyšilovalo z toho, že je izolovaný, jo, v energii toho poustevníka. A najednou, svět, a honem do něj, rychle ven. No a tadyhle přichází jako ťavka z hůry, jo, aby to ego kapitulovalo před tou mocí jako nebeskou. Mně tady pod tou kartou prostě chodí ta pandemie. Ale chodí mi jako Boží záměr tady v téhle kartě. Že my jsme jakoby už navyklí v té moderní době vnímat všechno jako důsledek, jako prostě našeho jednání, což jako pravda je. Ale tady to má prostě i božský rozměr, to, co se děje. Není mi vysvětlený, jo, je tady jenom to, že nahoře potřebují, abyste kapitulovali. Jakou cestu k tomu zvolí, abyste dosáhli určité jasnosti a harmonie? To je věc prostě, která mi přijde jako docela drsná na to vzhledem, k jakému výsledku máme dojít. Jakože k harmonii dojdu přes ten otřes. Já nevím, proč já slyším tu trubku jako strašně hlasitou. Jo, mám pořád pocit, že tady to jsou sochy, které jako by musí rozpraskat a v nich jako kdyby se měli najít ty lidi. Je to jako kdyby z vás měl opadat nějaký cement, protože tady mě tahnul dost ten šedivý plášť toho samotáře, toho mnicha, jakože předtím mě to tak docela dost táhlo, tak mám pocit, že se vlastně jakoby vyloupnete z nějaké předuchovnělosti nebo z nějakého nabubřelého pocitu, kterému já nemusím nutně rozumět, ale je vlastně záhadno, abyste ho už schodili dolů. Možná, že to i sami chcete, což ukazuje tady ten rytíř. Jo, je to vlastně jako, že on vyskakuje ven z toho mnicha. Takže nakonec možná to ego bude nápomocné k vlastnímu sebezničení jako dostatečně. Že proto vlastně nemusíte nic udělat. Nemusíte se zas tak hlídat teda. Že ta umírněnost bude výsledkem tak nebo tak. Takže vlastně zaplať pánbu, protože jste zbavení takový jako
odpovědnosti a práce za tuhle záležitost. No, tak to z vás prostě vypáčej. To jste asi jediný tady z těch všech znamení. No a nicméně dokoukejte se ty další výklady. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.